Frýdecko-Místecká taneční skupina Dance Point připravila při příležitosti svého desetiletého výročí pro všechny milovníky stylu street dance a dalších moderních tanečních stylů celou řadu novinek a překvapení. První novinkou jsou zcela nové kurzy, které studio chystá pro nadcházející sezónu. Spolu s nimi navíc přivítá také nové profesionální lektory tance. Určitě připravujeme další kurzy, které budou nejenom pro tanečníky street dance, ale budou taky pro veřejnost, jako jsou třeba fitness dance, latina a další takové tance i společenské. No a taky otvíráme další věci, jako jsou novinky v street dance, třeba twerk, to je teďka nový styl, nebo breakaři teďka budou určitě mít větší možnost se tady naučit něco nového. Tancem vlastně můžeš vyjádřit své vnitřní pocity a všechny své emoce můžeš prostě vybít do jedné choreografie. Breakdance je prostě, že holky to většinou nedělají, tak jsem chtěla být něčím výjimečná ve škole. Mě na breakdance baví, že se vždycky uvolním a když mám nějaké deprese, tak na to vždycky zapomenu. Můžu vyjádřit zrovna, jakou mám náladu, jaké mám nadšení a můžu se u toho vybít a je to takové odreagování pro mě. Mě to baví a jsem tu hlavně s kámošema. Jako výběr volného času jsem si to vybrala, protože mě to baví, dělám to srdcem a je to ten nejlépe strávený čas, jaký může být s přáteli, vlastně s rodinou tady, takže proto to mám ráda a proto to dělám a dělám to s velkou láskou. V současné době navíc na půdě tanečního studia vrcholí rekonstrukce. Jejímž cílem je propojit stávající sál s původním předsálím a současným i novým členům tak nabídnout ještě lepší zázemí. Samozřejmě v tanečním duchu. My jsme uvažovali, jak vlastně myšlenku tance promítneme do těch původních prostor, takže jsme se zamysleli, co pro nás tanec znamená a realizujeme tady myšlenku pohybu a změny. Tak to hlavně jakoby změnou dominantou bude v těchto prostorech velká kreslící plocha, odsaď zhruba až dozadu. Bude to taková klasická velká tabule, jak jsou ve škole a děti si budou moci sami ten prostor dotvořit, psát denně, mazat a zároveň ta tabule bude sloužit jako jakési výstaviště našich medailí a pohárů. Pokud i vás zajímá street dance, můžete se přijít podívat na den otevřených dveří 10. září v 5 hodin do tanečního studia Dance Point.